jak už jsem řekl, jste jeden z nejmocnějších lidí v českém fotbale, ale jsou tu další aktéři, kteří také by si z toho krajíce chtěli ukrojit co nejvíc pro sebe. Jaký na ně máte názor? A začneme u Jaroslava Tvrdíka ze Slávie. Tak samozřejmě je potřeba říct, že Jarda Tvrdík je kontroverzní osoba, jeho historie, ČSA i další ty jeho projekty, ne všechny dopadly úspěšně. Na druhou stranu je potřeba říct, že klobouk dolů, že přivedl do České republiky partnera, ať je odkaďkoliv, který do českého fotbalu vložil miliardy. To bych viděl, že je jeho velký plus. A samozřejmě dneska ta situace, vždycky já říkám, ve fotbale rozhodují výsledky. Slávie pod jeho vedením má výsledky, že postoupila do Ligy mistrů, vyhrála titul a tak dále, takže je to úspěšná mise. Samozřejmě já jsem Sparťan, to je jasný, takže bych radši viděl, kdyby ta taková euforie byla na Spartě. Ale myslím si, že budoucnost Sparty je daleko jistější než budoucnost Slávie. Tak když už jste nakousil Spartu, co tedy Daniel Křetínský a váš vztah s ním? Daniel Křetínský je člověk, kdy já jenom koukám, jaký je to obchodník, protože že to je evropský světový dealmaker. Je to člověk, který mě úplně, když pamatuju ty jeho začátky, když jsme mu prodávali Spartu, tak musím říct, že mě mile překvapil a je to dneska velká osobnost biznisu v Evropě a držím mu palce, aby se mu všechno dařilo a přál bych si, aby i Sparta, která mu nedělá radost, dělá mu spíš starosti, tak aby si přišla chvíle, kdyby ho to bavilo, aby na ten stadion přišel a měl z toho radost, potěšení, že ty vložené investice dávají logiku.